Hezký den, a pánové, dnes je středa 27. července a od mikrofonu vás za společnost XTB zdraví Jaroslav Brichta. Včera akcie v červených číslech v Evropě i ve státech, ve státech teda více. Nasdaq to tahnul dolů hlavně technologie, růstovky, takové ty dříve oblíbené akcie, hodně volatilní. Nasdaq teda včera minus 1,87%, S&P 500 minus 1,15%, Dow Jones minus s tím, že ta obchodní sance byla hodně o té výsledkové sezóně, spousta firm začala reportovat, z těch, samozřejmě byl tam ten Valmart, který se teda včera výrazně propadal, teď to trošku táhnul dolů, ale z těch dalších firm tady reportovali vlastně, ještě během těch obchodních hodin, tak UPS, taky zveřejné výsledky byly pod tlakem vzhledem k většímu propadu v počtu doručených zásilek, než se čekalo, General Electrics taky reportovali, překonali očekávání hodně ziskovosti a překvapili solidní cashflow, takže tím se zase lehce dařilo, to cashflow bylo pozbuzeno solidní výkonností v té divizi leteckých motorů. General Motors reportovali taky, měli slabší zisky kvůli problémům s dodávkami čipů a uvedli, že se připravují na horší časy. McDonald's ti dali naopak docela pěkný beat a zvýšili guidance na letošek, takže velmi jako stabilní a odolný biznis. No a potom nám burzy zavřeli a přišly ty dva velké dechy, Microsoft a, App, a, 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 Alphabet, na které se můžeme podívat trošičku, trošičku více. Ty čísla... Ty čísla byla docela dobrá. U Microsoftu jsme byli lehce pod očekáváním, nebo jak jde, jak se to, jak, no to více se to trefilo. E, Revenue zim rostly o nějakých 12% na 52,8 miliardy, o nějakých 16,7 miliardy, e, takže jako solidní výsledky. E, když se podíváme na ty jednotlivé segmenty, které Microsoft reportuje, tak e, e, cloud e, nějakých plus 20%, o, tam bylo nějakých 20,9 miliardy dolarů, ten meziroční růst byl teda 20%, to bylo moc pěkný. Samotný Azure pak v rámci toho cloudu rostl nějaký 40% meziročně. Kdyby tam navíc nebyl započítán ten silný dolar, tak to 46%, takže tohle je pořád stále extrémně silný biznis, extrémně silný segment. Tedy v podstatě je hlavním zdrojem růstu toho top line u Microsoftu. Um, jinak právě třeba ten, ten, silný dolar Microsoftu na těch revenues ukrojil nějakých uh, 600 milionů dolarů, dokonce to bylo ještě více než původně uvedli v tom updateu. Uh, takže je v pohodě čísla, Microsoft vypadá velmi odolný, když jsem se díval na to cash flow, tak uh, tak opravdu jako velmi zajímavé je, že oni vlastně vydělali nějakých 16 miliard a akcionářům vrátil, akcionářům vrátil 12, že na těch dividendách to je nějakých 4,6 miliardy plus ještě k tomu byly nějakých z 8 miliardy, buy, 8 miliard buybacky, takže opravdu uh, taky docela, um, docela Akcionář, stockholder-friendly stockholder politika, ale tak to už u nich bývá zvykem. Um, takže to bylo úplně, úplně v pořádku. Navíc potom na tom earnings callu zaznělo, že chtějí hodně investovat a hlavně, že očekávají double-digit růst tržeb a myslím, že ještě provozního zisku na letošní rok, což je vzhledem tomu, jaká je situace letos, tak je velmi slušné, takže v těch aftermarket hodinách, aftermarket hodinách potom nějakých nějaký 4,5% nebo něco. Přestože ta prvotní reakce byla, myslím, lehce negativní, tak potom během toho earnings callu ta akce začala docela pěkně růst. No a když se podíváme na Google, taky solidní čísla. Taky to bylo nějak více méně do toho konsensu se trefili. Někdo říká, že to postřelil, někdo, že to přestřelil trošku a ta jedno, prostě plus minus se tam dostali. Uh, tržby nějaký 69,6 uh, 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 miliardy, 12% růst. Netinkám nějaký 16,6 miliardy. Ty marže tam tuším trošku klesly, uh, bylo možná lehce jako negativní překvapení, ale jinak, co k tomu říct, vlastně Google zůstává stále silný. Když se podíváme do těch segmentů, tak ty také vypadaly docela dobře. Oni, oni měli docela těžký, uh, těžký ten meziroční, to těžké meziroční srovnání, protože tak dvojka 2 2021 byla hodně silná. Ale když si to rozklikneme všechno, tak tady máme ty jednotlivé položky uh, s tím, že já tady mám vypsané ty, ty meziroční růsty Google Search and Other rostly o nějakých 13,5% uh, YouTube Ads rostly o nějakých 4,8% uh, Google Network rostly o nějakých uh, 8,7% a Google Other nějaký, o nějaký procento a Google Cloud uh, rostlo o takže jo, zase cloud to táhne, i když tady ten cloud segment je samozřejmě menší, než v případě třeba, třeba Microsoftu. Ale ten advertising vypadá vypadá docela odolně. Search, search and address rostl docela pěkně, takže jo, po pořádku, pořádku. Myslím si, že ten takto čekal trošku horší, tak jako přestože ten konsenzus byl někde nastavený, tak implicitně se řada investorů obávala, že by to eventuálně mohli postřelit na nakonec to ne nepodstřelili, takže ty výsledky byly fajn a taky akcie v tom aftermarketu rostly nějaký 4,5% nebo něco takového, takže ten velký, ty, ty velké dva techy zatím to drží a, a, docela, docela příjemné výsledky které když se podíváme dnes na ty futures, tak by asi teoreticky mohly pomoct těm futures no ano, vypadá to, že nám futures dneska ráno rostou, S&P nějaký 0,7% Nasdaq rostl nějaký 1,3, takže se to zase potom včerejšku možná trošku uklidní, ale je to nahoru dolů v posledních dnech, tak uvidíme, co to bude dělat v těch dalších dnech, až budou deportovat další společnosti, nejenom ty velké, velké techy. Tak, tohle jsem chtěl teda zmínit jako asi nejzajímavější věc z toho včerejška. Potom, když se teda podíváme na ten, na ten vývoj na SP500 ještě za včerejšek, když teď už se dám nám to dost, tak je to trošku irrelevantní, ale no tak pro zajímavost, jestli tam nebyly ještě nějaké velké pohyby. Amazon teda včera minus Meta, tam se hodně čeká, jak dopadnou teda, no, ty výsledky Google vypadají docela dobře, vidíme co na to, co na to Meta a Walmart teda minus těch 7 nakonec a Paypal taky minus 5,6 a nám vyklesal, ale říkám, dnes, se, dnes, se, to asi otočí všechno zase, takže ta čísla budou, no, zase ty firmy porostou trošku no z další věcí, co tady mám a když jsme viděli tu metu včera, jak si vedla, tak uh, přišly docela zjímavé zprávy. Uh, podle Business Insiderů totiž uh, údajně šéfka HR v Metě rozeslala nějaké interní memo, uh, podle kterého by společnost mohla začít brzy propouštět zaměstnance, uh, kteří nebudou plnit nově z, uh, zvýšená očekávání. Uh, zároveň memo, to memo, zároveň, zároveň Business Insider citoval nejmenované zdroje obeznámené tou situací a údajně by tam mohlo dojít k propouštění až nějakých 10% zaměstnanců, nějaký strop, řekněme, jak to musí být dano, ale je to možná až toto číslo, což je docela dost. Uvidíme, uvidíme co, nám, co nám řekne Zak na, na, tom konf až budu reportovat. Každopádně docela zajímavé informace, které nasvědčují o tom, že meta prostě zase začíná docela šlapat na, na ten, na ten plynový a brzdový pedál možná zároveň řekněme uh, tak uvidíme, jak budou vypadat ty výsledky, jak potom budou vypadat ty guidance. Uh, no jinak uh, z další věcí, když jsme u toho propouštění ještě, tak uh, Shopify prý propustí taky nějaký 10% zaměstnanců. Uh, podle CEO uh, je propouštění nezbytné, protože lidi začali opět nakupovat v těch klasických kamenných obchodech a ty investice, které oni dřív dělali, tak se ukazují, že jsou asi trošku, že asi trošku zbytečné nebo trošku vysoké. Uh, Shopify včera, Shopify včera klesali o kolik, no 14% se včera propadly a docela solidní propad z takových těch oblíbených akcí měla ještě Coinbase, ty no dokonce 20 šli našly dolů a tam to ještě všechno, samozřejmě Krypto se propadalo, ale navíc ještě jsme se dozvěděli o tom, že společnost čelí vyšetřování ze strany SEC, Uh, vyšetřování se má týkat toho, jestli burza umožnila Američanům obchodovat instrumenty, které by jinak měly být registrovány jako cené papíry. Takže to taky úplně nepomáhá samozřejmě akcím společnosti. Jo, jinak tyto ty firmy, které dělaly IPO v tom roce 2021 a které jsou teďka hodně pod tou IPO cenou, tak tam bude fakt strašně zajímavé sledovat, jak se bude vyvíjet uh, jakým způsobem budou ty akcionáři naředěni, jo? protože vemte si, že když dělají ty firmy IPO, tak většinou součástí toho je nějaký vlastně nějaký jako nový plán, jak odměňovat zaměstnance. Spousta zaměstnanců dostává nějaké obce, nějaké RSU a tak dále. A, a teď se vám ta akcie propadne vlastně o, já nevím, vlastně 50%. Jo? Takže tam bude potřeba nějaký, i tak budou propouštět samozřejmě, ale tam budou potřeba nějaký jaký, no, jo, aby si udrželi ty klíčové zaměstnance, tak to budou muset nějak repricenout prostě. Jo, je rozdíl, firma dělala IPO někdy v roce třeba 2015, 16, 17 a velkou část toho plánu už prostě mají za sebou, anebo když dělají to IPO a pak si každý rok jenom dělají nějaký nový prostě dodatečný odměny, anebo když hlavní ten vlastně ten, equity plan je, je v, tom, v tom roce 2021 ta akce byla takhle vysoká, jo. Tohle může být docela zrádná věc, podobná situace třeba na Robin Hoodech a nějakých takových dalších velmi populárních firmách, které úplně jako to vyklasali, vyklesali. Já to bacha, Pokud máte nějakou takovou akci, uh, tak určitě mrtněte, dávejte pozor na to, jakým způsobem tyhle ty věci budou budou řešit. Tak uh, jsem trošku odbočil, ale nevadí. Jdeme dál. Co tam mám dál? Ještě dvě věci. Uh, jedna je Mezinárodní měnový fond uh, včera, po třetí za letoš, letošní rok, uh, katnul svůj výhled pro, na, na letošek pro růst světové ekonomiky. Ta by měla růst do 32% meziročně, v dubnu čekali 3,6% a v lednu čekali 4,4%. Takže další kat. A potom jsem chtěl ještě ukázat cenu elektřiny v Německu, která je teda na nových rekordech. Jsme nějakých 70 eurech za megawatt hodinu. Um, takže samozřejmě tenhle ten problém tady s náma stále je a jak se mu nechce odejít. Souvisí to samozřejmě s tím, s tím a s těmi nižšími dodávkami zemního plynu. S tím, že ministři, energe, ministři, energeti, to řeknu. ministři energetiky EU se dohodli na implementaci toho 15% snížení spotřeby plynu během příští zimy, nebo této zimy, v případě, že bude situace na trhu s plynem kritická. Oni nějak to dobrovolně nám to nějak nešlo, a dohodli se na nějaké prostě, jo, podmínce, že když to bude kritické, že, že, to, že to sníží povinně s tím, že jediným státem, který byl proti, tak bylo Maďarsko. A to je víceméně všechno k tomu včerejšku. Co to se dneška týče, tak tak samozřejmě zase výsledková sezóna, To máme, waste management je tam, ADP bude reportovat, Boeing bude reportovat, to je Kraft Heinz. Bristol Myers tam je. Ford bude reportovat. A je tam toho spousta. A Qual Qualcomm bude taky reportovat se výsledky. Se snažím dohrabat, že tam k tomu konci. Jo, a máme tam vlastně tu metodu dneska, no, takže to bude docela zajímavý. Metu a. Ještě nějaký velký tech? Tak vidíme to metu hlavně. Dobré, možná jsem něco přehlédl, ale to je jedno, tak se když to zítra. Uh, takže zase samozřejmě výsledková sezóna, uh, to bude jedna z těch důležitých věcí, ale není jediná, protože samozřejmě uh, dnes tam bude také zasedání Americké centrální banky, na které potřebuje se jít Bacha. Uh, tam se čeká teda. Uh, to zvýšení o 75 bazických bodů, to by asi nemělo nikoho moc překvapit. Uh, to se zdá být docela hotovou záležitostí. No a budeme zjistit samozřejmě na to, jaký bude, jaký bude ten to prohlášení, ten statement a jaká protiskovka tiskovka uh, Paula uh, k ekonomice, k inflaci, k dalším vývoji sazeb, tyhle ty věci samozřejmě budou klíčové, to samotné zvýšení sazeb je něco, co se plus minus čeká. OK. Tak, uh, pojďme se ještě podívat na ten včerejší boj na FX. Uh, včera nám dolar trošku spevňoval s tím risk off sentimentem, ale nic zásadního, jsme zpátky pod 1.02. Na paru z euro, teda spevňoval vůči lidře, tam se to plus minus drželo, na těch dalších minových párech taky více méně do strany, tak dívám, žádné velké pohyby, kačka nám slábla, na 24,20 20 na dolaru a tady jinak za to stříbro, ropa a žádné velké změny se neudály. krypto nám zase klesá už několik dnů v řadě, už jsme na 21 tisíce na bitcoinu a 14 na, na, na teru. No a docela pěkně nám dostane což teda pomáhá hodně těm energetickým společnostem v Americe teď nějakých 8,7 dolarů za MBTu. Tak jo, já myslím, že je to všechno ode mě. A pojďme se podívat na vaše dotazy. Tak. Zdravím Jardo, chtěl bych se tady, jestli by se mohl vysvětlit, jak funguje obchodování a učování ceny v akcích v aftermarketu. Vzpomínám si, na začátek letošního roku, když Facebook nebo Netflix po oznámení výsledků propadly velmi výrazně, budujete také v Aftermarketu nebo Primarketu, děkuji za vaši skvělou práci. Uh, tylo víte, že já vlastně pořádně ani nevím, uh, tam to je nějak hoďku a půl nebo dvě hoďky, to ještě běží, uh, jestli to je někde mimo nebo na nějaký nebulze, nevůř... já, já fakt nevím, já nevím, uh, já jsem se o to jiným moc nezajímal, uh, dobrý dotaz, ale bohužel jako netuším. Um, v tom premarketu a marketu pár obchodů jsem tam už udělal někdy, ale přiznám si, že to úplně moc neřeším, já se nesnažím ten trh nějak časovat, takže víceméně um, uh, jako bych potřeboval jako nutně u toho sedět a teď čekat, až to propadne ještě o další půl procenta, tak to fakt tak to, to nemám, takže takže um, buď si tam tu cenu nastavím prostě během toho dneška nebo většinou kupu za market takže uh, neobchodu v tom aftermarketu a nebo velmi málo a úplně nevím přesně, jak to funguje. Tak, zdravím Mardo, zabýval jste se nějak hlouběji tou americkou finanční mega injekcí do semiconductors, komu z těchto velkých hráčů to prospěje a komu uškodí. Zatím jsem nikde nenašel, komu ty peníze reálně přitečou. Intel, TSM dostane něco i AMD, když nevyrábí. Tak obecně to má jít hlavně těm výrobcům, jo, takže Intel určitě, TSM taky tam má nějaký opak možná nějaký ty, nějaký ty menší menší uh, producenti. Ale samozřejmě jako když budou tyhle injekce, tak to ve finále může pomoci těm firmám, které ty fabriky nemají, jo, AMD, Nvidia a tak dále. Nepřímo, jo, třeba vlastně já nebudu na ně tak zvyšovat ceny, nebo ně, jo, z takového. Takže já spíš jako bych čekal, že, že je to něco, co bude pomáhat těm těm výrobcům. Um, kteří v podstatě budou mít dotovanou, dotovanou tu, výstavbu těch, těch, těch FAPS. Tak, dobrý den, měl bych jednoduchý dotaz, pouze váš názor na přemístění kapitálu z prodeje nemovitosti do akcí, i když to většina lidí může vidět jako hloupost, zdá se mi to v současné době jako zajímavá příležitost, jak na další dobu horizontu několika a více let zaparkovat kapitál, díkuju Tomáš. Um, to má... Samozřejmě, je to na vás. Mně to jako hloupost nepřijde. Já se to chystám taky udělat příštím roce, v té míře. Takže já, to, já vám docela rozumím. Navíc na těch akcí. Když se srovnáte s tím loňském, tak se určitě propadla více než strana nemovitostí, která je plus, minus, tak zůstávají stále relativně stabilní. Takže na těch akcích máte nějaký diskont proti těm nemovitostem. V porovnání s tím minulým rokem samozřejmě. Tak, Zdravím Jardo, chtěl bych se ptat na váš názor ohledně komodit, těžařské akce jako Rio Tinto, BHP. Livend a třeba Barry Gold jsou teď dole. je vzhledem k tomu, že se snažíme být do budoucna zelený, tak bude potřeba o to víc materiálu, jako je litium, měď a tak dále. moje otázka tady zní, jestli vidíte nějaké nějaký větší potenciál investovat tímto směrem. Děkuji, David. Davide, já úplně se na tyhle ty firmy nedívám. Moc se jako producentům komodit neholduji. Uh, není to jenom o, tom, o té zelenosti, ale ten, ten propad ceny souvisí samozřejmě s tím, že se propadá cena těch, těch základních surovin, těch, řekněme, těch kovů hlavně, což zase souvisí s tou recesí nebo obavy, s, obavami z ekonomiky. A já osobně bych se velmi bál taky dalšího vývoje v Číně. Jo? jsem to říkal mnohokrát, samozřejmě těžko říct, kdy tam přijde nějaký uh, v kolaps, ale Vůbec se mi nelíbí, co se děje na tom průz nemovitostma a myslím si, že Čína v nějakém horizontu, pokud to nějakým zase takový výrazně nenabůstují, tak bude zpomalovat a Čína požere 50% vlastně poptáv, požere 50% jen produkce těch, těch průmyslových kovů a tak dále, jo. takže tohle je strašně důležitý hráč a já nejsem tady úplně moc optimistický, jo. ta zelená mě moc jako netrápí, mě spíš víc trápí ta Čína, bych řekl, jo. takže takhle tím tím směrem nedívám. A možná to je OK, možná jsem jako přehnaně jako alarmista, stav ob... týká teď a ještě pár loků to vydrží. <laughs> ale ale jako mě tohle to vůbec neláká, přiznám se. Spíš, když už tak jako ty, mi víc dávají smysl ty energetické společnosti, těžaři nějací, jo, v producenti třeba uhlí nebo těžaři uh, ropy, zemního plynu a tak dále, tak tam už jako bych možná se díval víc než, než na ty Procenty těch kovů, tam teda tak optimisticky nejsem. Vteřinku. Tak jo, změnal. A do Upstar stále klesá, plánuješ přikoupit, co se s ním děje, že stále padá, děkuji za radní komentáře. Uh, tak včera to bylo víceméně v souvislosti se všemi těmi dalšími růstovkami, tam to všechno šlo docela dolů. Uh, přemýšlím o tom, kdyby se to dostalo na, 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 na tu úroveň 20 dolarů. Každopádně taky si chci ještě počkat na těch na ty jejich earnings a earnings call. A, a zase uh, další věc, kterou řešíme je, že zase jako nechci to úplně nějak jako jako zase bezhlavě navýšovat, protože zatím ten trh jde jednoznačně jako proti mně a Samozřejmě nechce, aby ta pozice byla nějak jako enormně vysoká v tom portfoliu, takže se to ve mně trošku bije, ale nevylučuju další přikupování, jo, pokud Protože uh, ta moje teze, já jsem jako pořád, uh, víš, víš to, co, to jsem psal na Twitteru, ten thread tomu Mapstartu Tak já, ta moje teze se nemění, takže proto o tom pořád přemýšlím A uvidíme, uvidíme jakým způsobem se to bude dál vyvíjet, jo takže bych si rád počkal na ten, na ten jejich, na těch jejich Zase dozvím Tak. Uh, můžeme se podívat na Intel v Bloombergu. Můžeme se podívat na Aurora Cannabis. Jo, také dotazy. No. Můžeme, ale jste nám něco zajímavého třeba, co se v poslední dobou tam děje, nebo něco tomu napsat. Uh, dobře ne, chtěl bych se zeptat, uh, co si myslíte o. Co si myslíte o šortování nadgasu? Uh, Cena je, myslím, až naozaj vysoko. Uh, nemyslím se o tom nic, já, já, jako tyhle ty věci nedělám, prostě já nevím, to půjde nahoru dolů v nadcházících týdnech, měsících, takže uh, to vlastně vůbec neptejte, no. nemám absolutně žádný názor na vývoj ceny v, nějakých, jako v nějakém horizontu krátkém. Uh, tak jo. A pojďme se ještě podívat na mažemi to dotazy teda, které jsem včera za trošku přeskočil. <těk> Ahoj Ardo, mohl by si se prosím podívat na těžaře Barry Gold. Použiju tvé oblíbené, snad nemusím moc představovat. Zabývá se průzkumem, rozvojem dolů, výrobu a výrobou a prodejem zlata a mědí po celém světě. Vyplácí někde 0,5%. Kleslo z 25 na 16 dolarů. Výhledově by mohla být zajímavá investice někdy na podzim. Díky zvyšování sazev v USA výrazně posílil dolar a díky tomu klesli COVID. Zlatý zlato je kousek od supportu 1680, dolar index, okay, okay. něco k té firmě nemáte tady zajímavého. Uh, jo, tady to nemusím představovat, to, to je taky, jako, až moc se to používá. Já myslím, že třeba hodně lidí tu firmu nemusí znát, jo, tak jako můžete, můžete k tím něco málo říct. u uh, těch těžařů je vždycky strašně důležité to, jak, jak mají ty aktiva, za kolik těží, jo, jaká je jejich cena i když u toho zlata, to je zase trošku specifické, protože zlato je taková zvláštní komodita, když se nad tím zamyslíte tak uh, zlato je možná jediná komodita, která může být dlouhodobě pod cenami uh, za které její um, ti producenti produkují, jo? protože uh, když, když se dostane třeba uhlí nebo já nevím měď nebo pod nějaké ceny, za které se to vyplácí to těžit, tak se to prostě přestane těžit a uh, klesne nabídka a najednou prostě jo ta strana poptávky má velký problém, jo? ale u toho zlata přece jenom si, že ta nabídka pořád jako existuje, to, jo? to je pořád někde pod zemí, jo? to se nespotřebovává to ten, ten kov, takže takže to je jako, jako dost specifický e, e, kov a v tomto to mohledu, ty jdout těžaři jsou jako hodně takové zajímavé pozici ale zase na druhou stranu je fakt, že to zlato už dlouhou dobu nikam nejde, takže e, tam asi prostor k nějakým velkým propadům není plus v podstatě těžařů jak <kly> tam byl ten boom v tom roce 2009, 10, 11, tak oni hrozně investovali, pak, jim, zůst, pak ta cena se propadla a zůstala jim, zůstala jim spousta dluhů, které museli spát. Se, takže to byl velký problém. Teďka po tom, potom deseti období kdy se na tom zlatě nic neděje, tak spousta těch těžařů má velmi solidní balance sheet, což je docela dobrá, dobrá věc, se hodí. Balik. Barik to je největší dovolenost, největší, největší, největší čiževřu na světě. Dluh <coughs> v podstatě žádný velký nemají. Enterprise velo nějaký 34 miliard, já nějaký 2 miliardy uh, net income, free cash flow. Um, nemám na to jako nějak silný názor. Samozřejmě všechno bude záviset od toho, co se bude dít na zlatě a, a to já nechci nějak jako moc na to spekulovat, takže vaše vaše investice je, jako ta firma vypadá do, dobře, zdravě, tam žádný problém není, jo? ale vaše investice je celá závislá samozřejmě na tom vývoji na zlatě a v podstatě přes ten barik máte trošku napákované zlato, jo. to je jiné co vám k tomu můžu říct jo. takže pokud si myslíte, že zlato půjde nahoru, tak to může být dobrá investice Tak ho Jado zautočil na mě YouTube a smazal komentář, tak píšu zde. Ještě malinko doplním firmu Atlas Copco, nedělají jenom vývěvy, generátory, čerpadla a tak dále, ale i rušní elektrické pneumatické nářadí. A konkrétně u nás na montážních linkách tyto elektrické nářadí jsou zakom zakomponovány do průmyslové automatizace výrobních linek a pomocí nich se šroubují díly dohromady a samotný nástroj má k sobě řídící jednotku, které je například nastaven vtohovací moment a tak dále, máme jich poměrně hodně a nejsme jediní. Ok, super. Neznal jsem Vibu, tak máme trošku větší obzory tady v tomhle. Díky za upřesnění Marku. Tak, ahoj děkuji za tvoji tvorbu. Říkal jsi, že budeš rád za nějaké inside info. Aha, super, jasně. Tak pracuji v T-Mobile 4 roky a firma aktuálně udělala možnost pro všechny zaměstnance nakoupit akci Deutsche Telekomu k aktuální ceně v rámci přidání akcí veku 1 pokud tedy koupím 40 kusů akcí, tak dostanu od firmy celkem 60 kusů akcí a musím je držet po dobu 4 let, limit je 1000 euro. Tuto možnost by měla dělat firma pro zaměstnance každý rok. Aktuálně firma v rámci inflace zvedla mzdy o 7% plošně. Celkově firma zakládá na, si zakládá na spokojenosti zákazníků a zákaznické péči a jako jediná včera má vlastní zákaznická centra, infolinky a jiné oddělení. Co se týče části včero tak si poměrně daří i přes velkou konkurenci. Nemám zkušenost, jak je to v rámci německé části T Mobile, ale všeobecně je pro tisk... je, je pro ně Česká republika tiskat na peněz. Vodafone má výhodu spojením s UPC a 2 má výhodu v rámci Cetinu, ale T. Mobile využívá v rámci pokrytí Cetin a zároveň buduje vlastní optickou síť včetně 5G. A pokrytí a LTE 5G internetu. Sice je T-Mobile obrán jako nejdražší operátor, ale o to víc firma vydělává a ve výsledku, když vidím srovnání služeb, tak T-Mobile nabízí nejkvalitnější poměr cena výkon s poměrně velkým výběrem služeb. Pro zajímavost, i když firmní zákazník dostane lepší nabídku od konkurence, tak stejně je schopný zhruba jeden zákazník z deseti se zpět vrátit k dražší nabídce a přejít zpět k té mobilu, protože ostatní firmy, Autu plus Vodafone, mají podstatně horší zákaznickou péči, skryté poplatky a kolikrát naslibují něco, co pak reálně neplatí. No tak s tím Vodafone to teda podvrzuju, že. No, nic. Uh, firma má price earnings cirka 13, 13 a vyplácí dividendu 3,35%. Uh, přemýšlím, že se do toho, nákup, že do toho nákupu půjdu, protože je to docela přijatelný poštář, pokud se v firmě nebude dařit. A nejedná se o nějakou externí částku. Můžeš se na ně prosím podívat do Bumbergu, snad jsem ti přidal aspoň nějaké zajímavé informace. Děkuji, jak se daří. Skvělé, děkuji moc. Uh, jak se jmenujete? To jste napsal, tak vám každopádně děkuji. A uh, uh, s těma akcemi, jestli je vám nabízí jak, to, jak se to říkáte? Dva ku jedné, pokud koupím 40 akcí, tak dostanu od firmy celkem 60. Uh, myslím, že to je dobrý deal, jako jo. Uh, Oni určitě nebudou nějak drasí, takže Deutsche Telekom Teď ty zaměstnanecké programy uh, akciové a tak dále většinou jsou úplně v pohodě a určitě to využijte, jestli to teda není nějak úplně předražená firma, ale v té Evropě to tak moc úplně nebývá takže Ukažte jak vypadají, jsme tady snad ještě neměli 110 miliard euro dělají, 10 miliard na nevinkám, Capex mají solidní taky, jinak jako uh, 18, 19 miliard uh, před tím covidem nějakých 13, 10, 18 tržby jim pěkně rostou, když tady byla asi nějaká akvizice nebo něco nebo jak to říkáme, tak narostlo v tom roce 2020 těch se tady hodně zvýšil, tak něco koupili. každopádně se jim, se to nějak rozjelo v se nějak rozjeli v těch posledních letech. v tom guidance, teda, v tom výhledu se čeká, že by ty tržby měly spíše se dostat někam, ty, ten týkám nějakých 7-8 miliard. Takže se bavíme o nějakém, řekněme, 11, 12 násobku market capu, každopádně ten, ten, to, to, ten, to, to enterprise value je výrazně vyšší díky tomu zadlužení, mají hodně dluhu na sobě, no, je trošku problém. Ale zase to free cash flow taky vypadá docela solidně, no. tady je docela rozdíl mezi tím free cash a mezi tím, mezi tím net, uh, net income. Uh, oni mají vysoké capexy, tak jestli teďka jste nějaké v nějaké fázi, kdy hodně investujete a potom přestanete, tak to free cash může být jako fantastické. <kým> No, odpisy, wow. No, tak vy máte na odpisech nějaký 27 miliard. Takže ten nízký netýkam v podstatě zase až tak moc ani nevadí. Tam je to hodně o tom free flow, no. Že fakt jako máte strašně vysoké odpisy. Takže když se budeme bavit o tom free flow, tak tady je nějakých třeba 18 miliard, když vezmeme tu 266 děleno těma 18 třeba, tak je to Je to, když to vezmeme tomu Enterprise Value, tak je to nějaký 14 násobek To je v pohodě no, to je asi v pohodě Ukažte, teď dělá ta akcie Samozřejmě dost lajka like v těch minulých měsících 7 pět let to dělá co? Nic Ale jinak jo, nemám vůbec co bych řekl pod tím, stabilní silný biznis. nikam nejde, neodchází. Že se chtěl podívat na ty segmenty, takhle si ukazují geograficky, kolik mají z toho Česka, co zajímalo. Tak geograficky. Amerika 18 miliard, 63 je Amerika. Německo je 21%, Evropa. No, to Česko je nějaké procento asi na tom celkovém. Hmm? Proč ne? Já by váma tak určitě, určitě jako neváhl bych jako s tím, s tím, s tím programem Super, díky za, díky za moc zajímavý email. mail Tak, zdravím všechny, já tak podle přeběžných info je Microsoft Activision blízko schválení akvizice Tak to zase Buffettovi vyjde Ukažte jak to Activision Co to dělá taky dlouho nedíval už. No, ale ta cena furt jako na nějaký 80. Z napadu, tak ten, ten target je nějaký 95, takže jestli si myslíte, že jim to vyjde, tak ten trh zatím to nějak nereflektuje. Takže pokud jim to vyjde, tak ten upside je tam pořád moc pěkný. Já nevím, já to nesleduju vůbec, nevím, co se kon toho děje, takže nemám na to názor. Tak, dobrý den, můžeme se podívat na firmu Agronomics. Už jsem to zkoušel, ale nikdy neměla čísla do Bloombergu. Tak teď to možná vyjde. Firma se zabývá investováním v sektoru kultivovaného masa, steak ze skumavky. Je to více eco green, šetrné k planetě a hlavně ke zvířatům a naproti Beyond Meat. Je to skutečné maso. Výhoda firmy je, že investuje do různých firm v tomto sektoru a není jen jedna z firm, které se snaží vyvinout nebo zdokonalit tento postup. Navíc firm obchodovatelných na burze minimum. Kromě této jsem našel ještě firmu Meet Tech 3D, která uh, Tech 3D, uh, která přímo vyrábí kultivované maso, ale to bude ještě menší firma a nemusí se jí podařit uh, Nemusí si uh, také jako konkurenci. Zajímavou volbou by ještě mohla být firma Tyson Foods, která také hodně investuje do kultivování masa, ale nejvíc se mi líbí právě Agronomics, která je plně zainvestována do tohoto sektoru a má podíly ve firmách, které vyrábějí maso, ryby, vejce a mléčné výrobky tímto způsobem. Co, si, co, co mě těší na této firmě je, že její akcie se neprodaly a nepropadly a dokonce poslední dny pěkně rostou, jinak jedna taková firma je v Česku, Benemit, ale nejsou veřejně obchodovatelný. Tak, říkáte Agronomics. Ty Londýn. Něco tady máme, ale zase žádné co tam chcete vidět. Žádné zisky, žádné tržby, nic. Jo. Má nějaký 100 milionů cash, má nějaký market cap 187 milionů. No, nevím, co sledovat, jako. Bohužel, um, žádná čísla. Tak jo, ode mě to všechno. Já teď budu nějakou dobu na cestách, ale videa bych dělat měl, i když je možné, že pár, nějaký den třeba neudělám, tak kdyby někdy video chybělo, tak uh, je to v pořádku, nic se mi nestalo, uh, jenom se neměl čas možná udělat, nebo místo. Takže odmět to všechno, mějte se krásně a já se budu opět zítra těšit naslyšenou.